No, tak vás tady pěkně vítám. Zase u další pitvy. Takže obligátně klasika, pěkně se usaďte, nalejte si kávičku, čajíček, vínečko, pivečko, slivovička, co je libo. A začínáme s pitvou. Takže budeme pitvat tady toho mimozemšťana. Co pak to máme? Co pak to máme? Máme to ovladač. A odpak čeho? Odpak čeho? No, je to od svařovacího robota. Jo, velký svařovací robot s velkým ovladačem. Vidíte, že je veliký. Jo, takže budeme se snažit najít závadu. Uvidíme. Blíže nespecifikovanou. Takže já jdu to rozpitvat. Zřejmě to dáme do střihu, jakože zrychleně. A potom se zase ozvu, až to rozpitvám a dostanu se do útrop toho ovladače. Tak jo, schutí do toho, prdlačky je hotovo. Ale když ani já nevím, jak se do toho leze, že? Takže už jsme opět v normální rychlosti, jo, a já se tady budu pokoušet, teda toto vrátím zpátky, abych věděl, kde to bylo, a budu se pokoušet někde najít tu závadu. Takže zkusíme to ještě rozpitvat dál a uvidíme, jestli to bude možné, nebo jestli nás to tady bude někde držet ty kabely, jo. Já si myslím, že by to mělo být zcela možné a že by jsme mohli se dostat tom na kobylku, ale to my uvidíme, až jak to bude reálné, jo? Což si myslím, že bude tady ten kabel, protože tam údajně co tam nefunguje, tak tam nefunguje dotyk a tady to vypadá, že tudy vede ta dotyková vrstva, jo? Že to bude vlastně káblík od toho displeje, od té dotykové vrstvy. Což to vypadá, že jakože tady bude ten náš problém. Jo, tady nějaké tlačítko na restart zřejmě. Nebo na vyžduchnutí kartičky, ale my máme problém tady s tím káblíkem. Tady ten gáblík. Asi ta uhlíková vrstva už je nějaká aušus a proto to nefakčí, jo? Ale já bych to nerad bych to utrhnul, takže nevím, jak je to tam narvané, jestli ten konektor jde povolit nebo nejde, takže musíme ho první vyzkoumat, jestli ten konektor. A to vypadá, že ten konektor je jenom nasouvací, jo. Takže by to s tama mělo jít, by to s tama mělo teoreticky jít vysunout, jo. A šlo to vysunout, jo. A tohle si myslím, že bude ta dotyková vrstva, jo, na tom displeji. Ale to uvidíme. To uvidíme až po slezině. Takže tady ještě budeme potřebovat odpojit tady ten flexi pásek, ten je v pohodě. A zkusíme se prošrubovat dalej. Až do samotného srdce kalkulačky od robota. No jo, no. Takže i tady toho naprděného miliarda. Takže uvidíme, no. Uvidíme, no. Tak při nejhorším to můžu spravit, že? Snáď. Takže nemám do toho jak a kam pustit žádné napětí, takže je to taková oprava, jenom oprava, neoprava. Zdali pak něco najdu, anebo ne. Jo, takže tady je hlavní řídící deska, tady bude spoj na displej a tohle
Tohle je ta dotyková vrstva, tak jak jsem to říkal. Tak jak jsem to žvíkal. A tam bude někde problém. Ale kde? Ale kde? To my budeme muset, tady je prosvětlení displeje, protože tady vidím, že je cívečka a bude to měnič napětí na ten displej, takže to bude osvětlení toho displeje. Zřejmě určitě. A my si budeme moct vyšrubovat ten displej, jak vidím. Tady jsou totiž takové gumové silen bloky a ty určitě drží ten displej. A my si ho co? My si ho vyšrubujeme. A podívejme se mu na kobylu. Takže tohle odpojím snad nějak. A odpojili? Odpojili, moji rádcové, odpojili. Tohle si vyhodíme. Vyhodili, moji rádcové, vyhodili. Tak, to si vyhodíme. Abych nezapomněl, co kde bylo. To by dobré nebylo, kdybych zapomněl, co kde bylo. To by bylo ze mě debilo, kdybych zapomněl, co kde bylo. Takže teď jsem tam hodil jeden šroubek, který si dávám tady zvlášť od displeje, abych je nespletl. Takže si ho dáme tady zvlášť. Obzvlášť si ho dám zvlášť tady. Tady jsou od toho displeje. A terazky, hej, pokud by to bylo aspoň trošku možné, bych si ten displej dovolil vysapat ven. Čo vy na to? Čo vy na to, jako odborník? Nič neurobit a robit. No vidíte, Robinson Crusoe, tak je to ono, je to ta dotyková frstva, která nefaščí. No. Takže my to zkusíme očistit, možná to je jeden z důvodů, proč to nefachá. Nic víc teď neudělám a můžu maximálně podle čísla, které je zde, zkusit objednat druhou tu fóliu dotykovou. Jo, to by tak bylo. Takže proto víc nemůžu udělat. Ale myslím si, že to může být tím, že tady jsou zapečené kuličky od svařování. Takže to jdeme trošku počistila. Počistila. Takže kamera, klapka, střih. No, máme krásně, nevím, jestli to vidíte, ale máme krásně očištěno. Takže zebral jsem to lihem, tím jsem to odmastil. Zebral jsem to silikonovým sprejem, tím jsem to zas namastil. Pak jsem to celé handru vyleštil, akorát co se mně nelíbí. Tak nevím, jestli to tam uvidíte. Asi jo, tak tady jsou takové docela veliké dva průpaly, které můžu možná znemožňovat funkci. Tam jsou ty kuličky dost vtavené v tom. První jsem si říkal, že bych je něčím vyšpáral, ale mohl bych nadělat víc škody než užitku, no. Takže nevím. Uvidíme. Ještě se na to podíváme podrobně. Ano, jsou tam vtavené dvě kuličky. Jo, ale jsou vtavené mimo tu plochu. Ale jsou tam, no. Takže hold, tady ty dvě koule s tama těžko vytáhnu. Takže, a ty dvě kuličky to můžu udělat, jo, tu kapacitu tam. Takže nevím. Nevím, zdali pak jestli vůbec. Jo, a třetí kulička je taková malá a ta je přímo tady na tom. Jo, takže věru, nevypadá to dobře. Nevím, těžko říct, no. A jestli by to vůbec šlo něčím vyšpárnout, jo, protože to je úplně miniaturní. Ale my máme co? My máme teď vyplý měřák, když pípá, za chvilku se usmrtí. Jo, tady tak vydechne, jak kdyby naposled, zakvíká a bude v perdeli, pane hrábě. Jo, poněvadž už tam dochodí mu čas, kdy je zapnutý v nečinnosti. Takže možná uslyšíte, jak chcípne měřák a já si mezi tím nachystám, co? Když potřebuju vidět kuličku, tak co? Tak na co já teďka myslím? Ne na kuličku? No, mikroskop máme přece, ne? Kurně do prdele, Mareka. Na co to máš? Na hovno a na nic? A nebo na to, abys to někdy použil? Občas. Zřídka. Ba naopak pořád. Takže, kamera.
klapka, já si tady dám mikroskop, dám si ho někde do pozice, kde se dá použít, třeba sem, dám si ho třeba takhle, slyšeli jste to, usmrdil se, měřák už neměl. Tak, měřák doměřákoval, ale co? Ale my tady máme kouly. A kouly v čem? Kouly v displeji. Já to dám ještě víc takto. Ještě víc takto, diváci moji milí. Ještě vám tam tu kulu našteluju lepší, abyste ji lepší viděli. Aby to bylo ještě hebčí. Jo. Vidíte to? Ještě to zvětšíme. Asi takhle. Teď si to přitáhneme a doostříme to. Jo, nevím, jestli to vidíte, ale asi to za chvilku uvidíte, jestli to ještě nevidíte. Jo, takže nevím, jak já mám to světlo naklopit, abyste to viděli, asi takto. A vlastně tam jde vidět, možná zkusím ještě to světlo z toho mikroskopu, jak to bude vypadat, když ho tam dáme. Jo, můžeme použít všechny světla, co máme, abyste to viděli. Tak, a teď si vezmu, vezmu si špendlík, ale tím to asi nevyrýpeme. Páč, když tam dám špendlík, tak se dívejte, jaké já mám kopyto, ten špendlík, jo? To je špendlík toto. Takže tu kuličku s tama těžko dostanu. Takže co byste mě poradili? Co byste mě radili? No jo, vysrat se na to, že? To je dobré, no. Nevadí. Takže vezmeme si co? Vezmeme si tady injekční jehlu. To je injekční jehla a ta je hodně ostrá. Ta je ostrá, že? Tak toto, to je injekční jehla, vidíte to? Doufám, že si ho nepichnu do prsta. A možná, že kdyby se mně podařilo tu kuličku s tama vykuličkovat, tak možná by bylo po problému. Jenomže ta kulička je tam vtavená úplně. Jo? A není, to je tam jenom rozstavené, ta folia je rozstavená jenom. Takže kuličku už to neobsahuje. Takže možná, když toto vyčistíme, tak to bude dobré. Protože tam jsou zbytky toho kovu. Jo, tady v tom. Tak. No, a ono to nejde vidět, ale když tam dám třeba štětec, jo, tak to je úplně mikrodírka, jo. Takže ono to nejde nějak vidět, jo. A já bych to mohl tím lakem zalakovat ještě malinko. Úplně pidi. Tím UV sráčem bych to tam zasral. Tak dáme tam UV sráče. Takže ono to nefungovalo, tak maximálně to nebude fungovat, no. Co jako, nic horšího se nestane, ne? No, a já když tam dám trošičku toho UV laku, říkám trošičku, takže když myslím trošičku, tak jsem myslel trošičku. Tak, už jsem si s tím posunul a úplně v ideální fázi je, když toho laku tam bude fakt úplně přiměřeně. Jo, takže já si to tam, tak, vidíte to? Vidíte hovno. Nemůžete říct, že nevidíte, teď už to vidíte. Tady mám ten lak nachystaný. Tady mám sice takovou větší kapku toho laku. Bych možná potřeboval tak zarovnat trošku.
No, to je mimo dotykovou plochu, ty dírky naštěstí. Tak jsme to přelákli a teď to přemáchneme UV lampičkou. Tak zkusíme tam dát UV lampičku, doufám, že mi to utáhne aj mikroskop, aj UV lampičku, že mě nechcípne ten měnič. Takže sejmul jsem ze držáku UV lampu a jdeme lampit, jo? Tak. Nevím, jestli to vidíte pod tím mikroskopem, ale mělo to změnit strukturu. Mělo to změnit strukturu, což si myslím, že strukturu to určitě změní. Tyjo, to je diskotéka. Stroboskop. A je to na tvrďáka. Dám to tam ještě. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To je tak 6 vteřin. Píšu 6 vteřin. Jo, takže asi dobré. Teta. Asi jsem to, pozor, zatřepe se to. Asi jsem to vytvrdil. Asi jsou tvrdák. Tak. A to by tak asi bylo. Ještě se podíváme na tu poslední bodku. Teď, když jsem si tady říkal, že se podívám na tu poslední bodku, tak jsem si vzpomněl film na tu, teda film, vzpomněl jsem si na ten vtip z tu bodku, znáte to, ne? Jak ti ožralí chlapi v hospodě sedí a ten jeden říká tom druhém, saca ty juro, že one, ti tady na čelo vyserem takú onu malinkou bodku, ale ozaj takú malou bodku. Přesně tady nad nosem na to čelo ti vyserem takú miniaturnú bodku. Stav sa o půl litra borovičky. Dobře, půl litra borovičky bych si dal. Tak sa vsadí a ten si zhrne gate, posere mu celou hlavu a říká, no nič, uraj, prehral som. Stává někdy, ne? A co? A já tady ještě budu tady dělat ještě tu tečku jednu? Asi jo. Když už jsem to vyšpůro. Jo, tak to tam našpůrám. Jo, trošku. Takže šup. Dáme tam onu takovou bodku tu vyserem. Jo, ten špendlík je úplně obří. Když ho vidím pod tím mikroskopem, tak je úplně obří. Jo. No nic. To až uvidíte ty dírky, tak je ani neuvidíte, až to nebude tak přizvětšené všecko brutálně. Mám zvětšené to mikroskopem, mám zvětšený obraz z mikroskopu, všecko je zvětšené. A co myslíte? Přivezli ho a měl ho tam. Prysám vačku, měl ho tam. Jo, to už jsem přehnal, to už jsem tady pékl úplně zbytečně, no. Takže je to upečené. No a terazky, hej, když se podíváme na tu onu bodku na tom displeji, jo, já si vypnu teda ten mikroskop, jo, a tady ta tečka, vidíte můj prst obří, jo, tak ta tečka, vlastně je úplně mizivá tečka. Dáme zvětšení jedenkrát. Jo. Jednou jsem říkal tak. A to je zde. Jo. Teď je to jedenkrát zvětšené. Tu jsou ty malé bodky. A tu je ozaj malá bodka. Níž to palinko. Bodka malinká. Takže vrátíme. Ostrý špendlík, pátky na místo a tak i z toho hmlisto. Takže my co? My si zase zaparkujeme pěkně mikroskop, posuneme si tady to světlo. Tak, světlo si můžu vypnout, stejně tam mám druhé světlo, takže je to jedno, co se mě tam odrážá, vždycky se mě tam něco odrážá. Musel bych to mít podložené, aby se mě tam nic neodráželo. No, ale já si to stejně teďka uklidím. A bude zase zborka, jak byla rozborka. Takže střih.
A jsou tady, nebojte se, jenom jsem dělal, že tu nejsou. Mám toho moc, moc toho je na Mareka. Mám tady miliardy oprav, něco zajímavého vám chci ukázat vždycky, že? Ale čeká mě ještě brutálně věcí a to je pondělí, při pondělku tak se to na mě navalilo. Přijdu do práce, Mareka, potřeboval by som spravit, Mareka, potřeboval by som objednat, spravit, jo? Firma přijde, potřebovali bychom spravit, jo? Takže všichni něco potřebují, jo? A na moje potřeby se nikdo neptá, jestli já nepotřebuju třeba volno, anebo třeba jít ven, když je tak krásně, a nebyt tady zavřený na pitevně. Má to i tu druhou stranu. I tu druhou stranu mince to má, jo? Takže vy se na to dívete v klidu večer v posteli, ale já tady sedím odpoledne, když je venku pěkně. A vy si někde chodíte po venku. Takže je to daň něco za něco. Takže bohužel, no, bohužel. Tak nedá se to všechno stíhat. Kdybych to všechno stíhal, to bych byl na tom úplně jináč, pánové. Ale bohužel je to, jaké to je. A teď v létě to bude ještě horší, jo? Takže tam bude strašně moc záležet na tom, jak to bude motivační aj z vaší strany. Jo, abych tady vám mohl něco předvést, tak budu potřebovat, nepřišrboval jsem to, ani neřeknete, že jsem to nepřišrboval. Budu potřebovat taky nějakou tu podporu a prostě mít tu motivaci, abych tady šel a něco tvořil. Jo. Tak jakože je to koníček, jo, taky mě to částečně baví. Nemohl bych to dělat, kdyby mě to nebavilo, to je jasné. No, ale každopádně koupaliště je plné spoře oděných žen a sezení tady na pitevně je trochu rozdíl. Tak uvidíme, no. Takže uvidíme. Dneska je poslední pěkný den, tak se má zase udělat škaredě, tak potom to člověka tak ani nemrzí, že pitvá, když je hnusně. Ale já už teďka pitvám non-stop, já už pitvám aj ve spánku snad, jo. Prostě je to strašně moc a není to jenom o tom, že bych pitval, ale je to o tom, že mám nějaký osobní život, jo. Teď jsem strávil víkend tím, že jsem maloval, stěhoval, jo, a takové věci jiné dělal. Takže proběhla tady rekonstrukce domu, kde bydlím, půdní vestavba a podobně, takže ještě jsem v nedělu dělal střešní okno a různé jiné věci. Takže co se týče ručiček, nožiček, necítím nic. Bolí mě celý Mareka. Rozbitý jsou úplně na hadry. A tady vlastně jsem si přišel de facto odpočinout na pitevnu dneska. Paradoxně. Protože jsem byl fyzicky úplně vyřízený už. Někdy toho je prostě na člověka moc. A na mě toho už bylo tento víkend privela. Takže říkal jsem ženě, jestli ráno, jak vstaneš, budu ještě tady ležet v posteli, tak mě zrovna obleč do kvádra, do truhly. Protože to znamená, že jsou mrtví, jestli tu ještě budu ráno. Naštěstí jsem ve 3 hodiny, jak stávám, stal do práce a žiju. Takže je to dobré. Ale čím je člověk starší, tím už toho méně vydrží. Bohužel musím to konstatovat jenom, jo, to když člověk měl 20, to mohl do rána pařit a zrovna jít z pařby do práce a nějak mu to ani nepřišlo. No ale teďky, jak už člověk má jakýsi zářez, už to není tak jednoduché, takže je to tak, no. Nehledě na to, že krom toho, co tady všechno mám v dílně, jo, mám tady toho hromady, nějaký ovladač tady mám, nějakou nabíječku tady mám, nějakou další radiostanicu tady mám, no je toho mraky, počítač tady mám, mám tady toho moc, tak kromě toho moc, mě ještě moc lidí píše, já bych vám rád vyhověl, všem, bez rozdílu, Tonda, Franta, Pepa, všetkým bych vám rád vyhověl, a co mě píšete, jestli bych vám nespravil, jestli bych se nepodíval, všetkým bych vám to pospravoval, podíval bych se, ale bohužel nestíhám ani to, co mám. A nerad bych sliboval něco, co nemůžu splnit. Ale tady ten kábel je podezřelý.
A poněvadž to je podezřelé, tak já to musím prohlédnout. Jestli tady není zlomený Ogara. Jestli pak on tady není zlomený. Ten kabel. Uhlíkový káblík. Ty uhlíkové cestičky stojí za prd. Nevím, jestli je zlomený. A nebo vy tam vidíte, jak já na to nakrkám? Asi jo, že? No já to musím nakrkat, já to musím totiž prohlédnout a zkonstatovat, jestli je to tam přerušené nebo není. No, vypadá to, že ještě by to mohl přežít. Tak uvidíme, budeme tiše doufat a zkusíme ho tam nastrkat zpátky, Ogaru. Takže jo, nezapsal jsem si ten typ toho, té folie, ale mám to na videu, takže si to vyčtu z toho videa s největší pravděpodobností. Takže uvidíme. Dobře. To bychom mali. Takže dáme tady ten flexikabel. Bez toho to fungovat nebude zcela jistě. Takže ten tam jde krásně. Úplně nádherně. Tady byl druhý flexikabel. Takže ten tam půjde neméně krásně a nádherně. Jo, takže šup. To je nádhera. Krása střídá nádheru. A co ty nádhero, ty si tady mažeš šroubek, jo. A tam by měl být šroubek, tam byl vrut. Jo, to je do plastu, tam byl vrut. Vruty, tuty, fruty. Takže mají to pěkně udělané, soudruzi, no. Soudruzi ze západního Německa. To je robot od firmy Otoman. Jo, takže... Teď jsem si vzpomněl, firma Otoman je to, jo, tady ten svařovací robotík, to je veliké dílo, to je takový ten větší robot s tím stolem, co se otáčí v několika osách, to není nějaké ramínko robotické pidi, takže tak to je to s vámi, děvčata. Chlapci a děvčata, země je kulatá. No, my to složíme. A výsledek? Výsledek my se dozvíme zítra v práci. Bo, jestli zdali pak vůbec to bude fungovat. No a když ne, tak budu muset objednat samozřejmě tu fóliu a přeimplantovat tu fólii. Bohužel. Takže tam musím první tam stejný postup. První ten puéšek tady dáme. A potom, až to bude puéšek, tak mi tam dáme ten konektor. Ne, teď tam dám konektor a pak to přitáhnu, protože to nešlo moc dobře s tama. Moc dobře mi to nešlo. Šlo to moc blbě. Místo moc dobře. Takže vůbec to s tama nešlo. S tama to nešlo. Tak to nepůjde ani tam. Jak to měli vymyšlené? Ať už peklo bylo nebo nebylo, vymyšleno bylo dobře. Ale tohle bylo skrz. A teď to skrz to nejde. Co? Bylo, nebylo? Ať už peklo bylo nebo nebylo. Ten plech tam určitě byl. Jo, už to vidím. Tady je půložka. A tady je půložka tady. Takže... ponožku zachovat, tu plošku. A ta ploška... tam musí jít. No vidíš to, že půjdeš aj s gumičkou. Takže já si připlácat nebudu, bude to s gumičkou. Kdo si připlatí, má to bez gumičky. Takže, kde máme šroubek? Šroubek, menší šroubek, což je tenhle, půjde tady na ten půjšek. No jo, no, už se vám to blíží, ve středu to vylosuju, mohl bych to vylosovat klidně dneska, ale dal jsem si s tím na čas, protože mě mrzelo, že třeba na tu mikropajku bylo docela málo účastníků zájezdu. To znamená, soutěžících bylo jenom 80 a
Myslel jsem si, že minimálně 100 lidí se přihlásí. Tak tady už to vypadá slibně na té stavebnici. A když se vám to tak líbí, tak nemám nic proti, že by jsem udělal další soutěž. Věcí do soutěže je dostatek. Jo, možná, že aj víc, než si sám myslím. Mám spoustu věcí, co bych do soutěže mohl klidně dát, jo? A o co byste mohli mít zájem. Jo, něco do takového toho chlapského obyváku, to znamená do dílny. Jo, takže něco do dílničky by bylo, ale uvidíme, no. Jinak bude to premiéra, tak doufám, že mě nevyhejtíte, protože chci tu losovačku udělat jakože na živáka. Takže živáček jsem zatím nikdy neměl, tak se oholím a bude živák, no. Co už mám se posrat. Takže vylosuje to aplikace, abyste viděli, že já v tom prsty nemám. Jo, kdo to vyhraje, nevyhraje. Takže určitě to vylosuje aplikace, ta to vyhraje na losování z komentu. A samozřejmě musíte být odběratel veřejný a musíte tam mít napsané, že soutěžíte o stavebnici bodovačky. Jo? Takže všiml jsem si, že už spousta lidí, nebo spousta, někteří tam nemají napsané, že si to poštovné uhradí, ale myslím si, že jsme dospělí lidi a že když jsem řekl, že poštovné teda hradit nebudu, když vám zbytek celý daruju, tak je to asi jasné, ne? Že to poštovné si uhradíte. Takže to asi nebudu řešit, abych zbytečně nediskriminoval mekého, že? Ogaři aj dcérky. Tož dobrá. Takže uvidíme, no. Uvidíme, co, jak to dopadne. Určitě dobře. No a doufám, že výherce potom dá vědět, jak mu to krásně boduje. Protože já udělal vlastně teď druhou bodovačku. A třetí jsem nachystal vám, jo, takže protože mě první přišel ten díl bez toho displeja, tak jsem nemohl vydržet, když už jsem měl krabičku, tak jsem to flákl do té krabičky původně pro displej, však to jste tam viděli, a bodovačka krásně boduje, jo, úplně parádně, takže jsem z toho spokojený, jo, a vám jsem vlastně nachystal, jo, úplně totožnou stavebničku, takže mělo by to fakčit, jo. Takže bodovaček už jsem udělal kolik? Jednu, co mám doma, jednom kamarádovi, jednu druhém kamarádovi, to je tři. Teď jsem dělal tu čtvrtou vlastně, bez toho displeje, to už je druhá bez displeje. Já jsem dělal už kdysi bez displeje jednu a připadá mi to, že je to i lepší bez toho displeje. Jo, ta elektronika vlastně je úplně stejná. Nemáte tam kontrolky stejně nikdo nesleduje a nemáte tam displej, jo, ale displej je takový fádní, jo, protože výkon a čas si dokážete nastavit aj na tom manuálním a vlastně ten tišťák nezabírá tolik místa a jsou tam jenom vlastně tři dírky, jo, dvě dírky na potenciometry a uprostřed dírka na diodu. Krásně se to dá odměřit v jedné ose, vrtnete tři dírky a plošňák je tam, tady musíte vyřezávat okénko, vyvrtat dvě dírky na slupečky, potom ty potenciometry, potom ty kontrolky. Je to zbytečně složité, ale funkce to má úplně stejnou. Takže je to dál za to horší cesta. Určitě doporučuji bez displeja, jo, tu elektroniku za mě. Jo, funguje ta bodovačka naprosto totožně, jestli máte displej, nemáte, a displej už je jenom takový gimmick, taká fičura. Jo, tam si na tom normálně nastavím jak čas, tak výkon a nic víc tam stejně člověk nenastavuje. Takže důležité je mít dobrý trafák, dobrý kábel a dobře to zapojené. A pak to fakčí a kleště samozřejmě bodovací. Takže teď jsou pořád v akci, ty kleště byly pořád doteďka v akci za 150 korun. Já sám jsem si kupoval ty svoje za 350, jo, ale to už za pradědečka. Jo, to ještě bylo Krakonošovo. Takže tak to je. Tak kalkulačka tady je vypínač pro obsluhu. To už jsem kdysi spravoval, když obsluha vlastně drží ten ovladač, tak musí držet vlastně tady seplý ten vypínač, jinak mu ta kalkulačka nefaščí. Jo, to je co zaprasené, ale to je z výroby, to je přímo z výroby.
tak uvidíme, co ten display, jak to bude faščit. No, anebo nebude taky, že? Po každé není posvícení, a když na to svítím teď. Dobrá, lidé dobří. Takže obligátní věc. Baslete. Baslením se totiž vždycky nejvíc naučíte. Já to po každé říkám tady. Všetkým to tady na té židličce říkám. Já se jednou zblázním. Takže odběr. Kdo nemáte, odebírajte. Je to zadarmo. Zmačknete tam odběr a můžete odebírat. Je to zadarmo. Můžete se klidně předávkovat mojima videama. Nic to nedělá. Buďte v klidu. Tak jo, čus lidi, dík za podporu a u dalšího videa. Co? Bylo blbé, že?